To je bot, yes. O, můj kill, můj, ne, debil. Jdi do prdele, yes sir. Moc dobrý začátek. To dáme. Hello. Ne, ne. Jsi kokos. Jak to? Stupid nigga. Zas mi posílá nějaký... Bro. Posílá mi nějaký nigga. Nigga. OK. Jdem si proví. O, nějaký master. Tak to jsme si vyfotili. Tak tím budeme týmovat. OK, bot, tak to jsou 2 pohárky. Neber ty pavry. Jo! Yes, bro. Zabili jsme mastera. Špatný jak poleno byl. Nemá si hrát s Vuklunem. Stupid bitch. Hlavně, že mám mastera. O, spajky. Bro, no mě nemáš na Vukluna. Ty hajzle. O, pozor. Kemu, dobré. To neumím trefit prostě. Kemu, jdi do prdele. Ty burger. Můj kill. Let's do it, bro. Wow. Tak to byl brutál. Wow. O. On si čekal. To je debil. Ty jsi takový debil, vole. Kámo, to byl monster kill. Čo prdele. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Get out, bro. Stupid, bitch. Ok, plus 20 párků. Yes, sir, bro. Wow. Oh, yes. Wow.